Nebrzděte. Je. Děkuji. Počkej, ty jsi za mnou. Je, ty jsi zvěbal, já jsem zabrzdil a stejně si kur přenos. Tak... Čus, já jsem další videa, tady máme další GTAčkový závody, tady jsou dneska Mety. Čau. A jak už můžete vidět, máme první závod trošičku jaksi pod mapou. Troši linku. Tady Mety už před chvilkou říkal, že jako ježišmene, co to vidím. No, jakože bude to zábava tahle no, s tam já si vypadá. Taky myslím. Nicméně, pokud jako... se vám bude líbit, můžete vidět taky 500 lajků, třeba kdyby tady bylo, tak by to bylo vážně super. Mety, čus. Já jsem ale už vyletěl z mapy. Já taky, kámo, ty máš upravený auto, já mám normální, ježišmarja. To bude špatný. Měl taky to upravené. Yeah! Že? Srandis docela. No. Já jsem to projel. Jako, to je docela zajímavý kolo. Hej, tak pojď. Zatím na... Ježišmarja, jsi to vybral, Vendeli. No tak jako já jsem vzal ty nejlepší mapy, co tam byly, prostě víš co? Jestli se tady někde zasekneme. Ježišmarja, halo? Co? Já ani nevím, kam jedu. Já dobře nevím, co se právě stalo. Tak to jsem rád, ještě ty, takže já bych tě mohl teď momentálně předjet. No jako Ježiš, já bych byl rád, kdybys vůbec dojel tam, kde jsem já, abys viděl, čím se tady musím jako potýkat. A jako kde seš momentálně, prosím tě? Hned jak kdyby za tím loopem. No a teď jsem už za tebou, jo. Tady je to trošku takové... Aha. Nevím moc, jak to mám... Počká, zajímavé. Počká. Co? O? Máš to? Ne, ještě nejsem u dalšího če... Já nevím, někam jsem doleť, dobře, tak... Kámo. Proč mi to nehodilo ten... tu otočku, proč? Musíš na začátku jet jak kdyby do... musíš se otočit směrem doprava. Já vím, pak no. Zůstaneš na vrchu, hitneš další boost, teď, dobře, teď jsem udělal salto a nevyšlo to, takže nic. Ne, mě se neotočilo, já nevím proč, jednou se mi to otočí, po druhý se mi to neotočí, nevím proč to tak je. Musíš hned na začátku, jak kdyby jet doprava prostě. Okej. Okay. Nebo až jaksi v tom vzduchu, jak kdyby. What? Kámo, já jsem byl teďku doprava, jak jsi radil a no? Ani prd. Ne, jak kdyby vyletíš do vzduchu poprvé, tak jeď doprava a nějak možná se ti to povede jednou jo. Za čas. Jo. Mně se to povedlo párkrát za sebou a teď se mi to už chvíli povedlo, takže... Kámo, já to udělal, jak jsem to dělal sám předtím, že jsem měl prostě doma rovně neřešil. Dobře, tak... Ale no, kámo, sebe. Na pohodu. No jako... Kámo! Na dalším checkpointu. Kámo. Jestli jo, tak to mi ani neříkej, jakože... Mám to. Ježišmarja. Čus, já si jedu dál. Vidíš mě tady dole? Nevidím vůbec. To je škoda, že jako, že bys mě viděl hezky. A já jaksi už jedu zase dál. Aha. A mám takový blbej dojem, že asi to bude ještě druhý kolo. Tam je druhé kolo? No. To já budu rád, když to zvládnu teďka jakože aspoň jednou. Jakože asi druhé kolo, jakože kolo jako kolo ne, ale jako vede teď jako na druhý kolo znova. Aha. Takže skvělé. No a já jsem zase neudělal ten loop, jak tady je samozřejmě. Kámo, pojď. To nejde vůbec. Ne! Pojedu do hajzlu prostě, what? Hlavně... Já letím vzhůru nohama na nějakou rampu, hej. No. A jak na ní mám dopadnout bokem jako, a pak ještě jet dál. A pak a ještě na další easy, rampu dopadnout prosím, bokem. Já jsem to dál, je to easy. Ty jsi jenom držel plyn bez tak prosím tě a proletěl s tím. Ne. Ne. To je easy kámo, co děláš? Já to vždycky dopadnu úplně nějak divně a nevím proč se mi to prvních pár pokusů povedlo hned za sebou a teďka už vůbec. Já bych docela bral, kdybych dal ten loop jako jinak, nějak v pohodě. Já tady mám problémy s loopem, ty máš problémy halo? S tamtím. Halo? Ne. Nic. Počkat. Padám do ní, co ty. Mám loop, yes, kámo, už se Ježiš, blížím k tobě. Mario. Prosím, ne. Už se blížím k počkej, tobě, kamaráde. Jako všechno? Tohle a to už je pak všechno jako, nebo jak? No, já nevím. Asi aha. Jo. Aha. Raz. Aha.
2. Já jsem se tak nějak nedíval, dopadl jsem dobře. Kámo, a vybuchl easy, jsem. Easy, mám to. Dáš si mě srandu? Na podruhý a na poprvý jsem to dal na podruhý, jo? Na poprvý jsem to dal na podruhý, zajímavé. Ano, ano, přesně tak. No, tak to, hele. Ale já jedu dál. Nejezdí, počkej kam na mě. Kam to hodilo, prosím tě? Já radši ani nechci vědět. Já nevím, kam mám jakože jet. Jo, aha, já se musím respavnout, aha. Takže já prostě mám jít dolů. Aha. WTF? A, aha, a rovně. Bych nečekal teda. Pojď, žeby. Žeby to dal Mety. Oh. Pojď Mety, daj to. No ale já to budu se dražit jednou pak. No právě, třeba to dražit najednou, víš co. No, tak nevím zase, ale určitě se budu snažit. Já jedu dál, kámo. Potka. Co ty tam děláš? Já jsem nahoře, já jsem na povrchu. Pak? To máš ještě na povrchu, kámo, to pokračuje. Aha. Vidím jenom něco tam vzadu v dáli. To pokračuje, kámo. Ještě jednou tohle z toho. Jo. Já vidím, jak Mety to má rád, prostě takhle tam no, skákat to je, dole. No to je, já to úplně lovísku normálně, lovísku, jak skoro. Kámo, finálová trasa. Jedu tam, ty na já pohodu. Já se mě dostanu. Počkej, to můžu dohrát aspoň. Dobře, takže o pár hodin později. No, přesně tak. Vidíš tam ty čáry na té rampě, hej? Neviděl jsem. Skloně mě zkus spektitovat, já nevím, se stínu dostat. A dívej úplně, kolik je tam na té rampě čar těch mojich kol, hej. Vidíš to? A jo. Ale jako dobrý, snažil se Smety, Snaha, jako, nasadil jsem na sebe tisícovku. To je škoda. Co ti omlouvám? Ale vyhrál jsem 2335. Já 6000. Dobrý. Jsem spokojený. Nicméně teda, nádherné, to by bylo první kolo a dáme si teda další závod. Legíny, ano, jak říkal Mety. Ok, máme tady další závod, tentokrát se jmenuje Double Tube a měly by tam být dvě trubky, když už to je v tom názvu. Ty jo. Máme stejný auta, Mety to vybral, máme Reapera, takže... Jo, to je právě Lamborghini Huracán, takže... Tak pojď. Hej, děkuji. Čau. Tak to si koště nebo jo? No, tak jako víš já co? Nikdy do nikoho nebourám a hned začneme dali čus tady. Jsem to zkusil, no. Hej kámo, máme tady dvě trubky, ty si vem tu pravou. Tak jo. Protože jako jedna je červená, jedna je černá, ty máš černý auto, já mám červený. No, tak zatím jsem si ještě moc vybrat nemohl teda. No, teda. Tady a já musím jít doleva, ale tam není vpravo checkpoint. Aha, jo, aha. Už je. No, už je. Tady mám. Tak, já jdu do ty červený, už tam jedu. Já jdu do černé, LOL nám dokonce fakt pasují ty auta i k těm no právě, trubkám. Právě, jakože jsem to právě vybral z toho. To ani nebylo naplánováno. Kapa. Ne, fakt nebylo. Kámo. Já chtěl tě dohnat, mi řekni. Já nevím, hlavně já to mám blíž, že jo. Myslíš? No jako mám na mysli menší okruh, jako by v tom, kdy to přijde aspoň, já nevím. Podle mě to vrátil. Kámo, já jsem debil, narazil. Jste pojebal? Já jsem tam, ne! Ježišmarja, zrovna tady v tom, úplně přímo u toho východu, kámo. Pendolíne. Já jsem zase nahoře, Ježišmarja. Ježišmarja, už jsem dole. To ne. To mě tak mrzí, hele. Jasné, nemilé, viď. To je tak nemilé, no, chudáčku. Jinak, já tady teda už jdu vyhrát, jo, jenom. Cože? Mimochodem, že už jdu jako vyhrát, jako tak. Ne, aby už, se neřeklo, hele. Já už taky jdu za tebou. Víš, tak víš co, já jsem ti tam ten závod jsem jako vyhrál, tak tady ten ti nechává. A, tenhle mi necháváš, no, jo, no, tak no. To si hodnej. Já, ježišmarja, jsem se narazil, okay. Já už jsem u třetí trubky, hele. Já se otáčím tady, víš, takže pohoda. Yeah. Dostal jsem aspoň 75 RPček za to, to ty nemáš. Jo, tak to nemám, hele, to nemám. Aspoň něco. Tak to mě mrzí potom, že si je nemám. Hele, nechceš třeba taky narazit? Počkej, budu nad tím přemýšlet, ani ne. Zkus to. Uděláš tím radost všem, hlavně mě. No.
No. Tak to nevím, jakože kdybys to mě na začátku nenaboural, tak bych nad tím možná i přemýšlel, jo, sakra. Ale... Teďka už si tím tak jistý nejsem, hele. Ale tak, já už jsem taky v té třetí teda, jak jsi říkal. No já už jsem trošku také tak páté, ale... Počkej, jich je tady víc ještě, jo. No jich je tam jako takové kotlísko trošku. Sakra. Teď jsem tady už je potom vyletěl. Jenom jedna, já jedu v červené teď. Ale to nesmíš, to si porušil pravidla. Sakra. Tak to musím jít zpátky nahoru, že? No, musíš dát F-ko a... A čekat, dokud ten tvůrce tam nepřidá černou, že? Přesně tak. Jinak já už jsem tak nějak v cíli, Vendeli. Nebo ne? Nebo možná ještě ne? Ne, tak ještě ne, sorry. Akorát je tady taková ta rovinka. Okay, co? Takové to místo, kde když začínáš, jak tam jsou ty čáry na zemi. A, tak už vidím cíl. Sakra. Tak počkej, tak já už teď... No počkej, no, tady jdu, je na konci, počkej. Do té poslední trubky taky už jedu, kámo. Jo, takové to je jenom jedné už. Aha. Já se budu teda snažit, abych to aspoň dojel. Sakra. Takže jo, teda půl minuty, kámo. To možná ještě, jo. Nevím, hele, to já jsem si tady myslel, že je cíl, cítíš. Ale on ještě není. Sakra. No, 16 sekund, kámo. To nestíháš asi, hele. Kdyby se teďka si ho byl. Ne! Tak jo, tak to určitě nestíháš, kámo, proč to přivolal? Proč to přivolal? To si děláš srandu, úplně to přivolal, ne? Tohle ne. Já jsem ti normálně držel palce a myslel jsem... Jo. To ještě dojedeš, ale... To známe, držel palce, jo. OK, tak si dáme tady ještě poslední kolo. To už bude taky trošičku rozhodující, jsem na to zvědavý. OK, máme tady poslední kolo, ano. Tadyhle ta mapa se jmenuje Rainbow Land, nebo něco v tom stylu a... Zajímavé. Celkem pokud máte epileptický záchvaty, normálně tak jako bejt vám se na to nekoukám. To už měl říct jako asi předtím, než možná jsme začali, ale to nevadí. Já jsem to ale nevěděl. A já ne, nejsou to mluvy. Je, Vendali už si za mnou, chudáčku. To je špatný, no. Já jsem měl špatný start, kámo. Ale tak víš co, prostě. Yeah. Já tě nějak doženu, to půjde. No, jako jestli se jeden z nás vyjebe, tak no, to asi možné bude. Ty se vyjebeš po pohodu. Snad ne, já si věřím. Tak vůbec nevím kam jedu, ale to nevadí. Kámo, já jsem nevzal boost a dobrý, jedu dál. Halo? Jeď, furt jeď. Jedu. Dobře. Tak jo. Já už jsem si říkal, že jsem v háji a pak tak jedem dál pry. Pořád jedem dál. Nemáníš, ty koště. Kámo, pojď. Sakra. Prosím ne. Tady už to moc Rainbow není. Čau. Prosím. Čau, Betty. Pane. Senpai. Nebrzděte. Je. Děkuji. Počkej, ty jsi za mnou. Je, ty jsi zvěbal, jsem zabrzdil a stejně si půjdu před nosu, tak... Co to, jej, kámo, ne, Maria. Sakra! Co tak to bylo? Tak to ani nevím, jak se ti podařilo. Já sám taky ne. Yeah. To je ale špatný tohleto. To je tak nemilé, ale... Běž do hajzlu. To ještě pořád nejedu druhé kolo. Ještě furt ne, kámo. Toto, by the way, tohle ten závod vypadá na dvě kola, takže to bude zajímavý. Já doufám, to že teda... myslím, že už si to zaváhají, ale... Já doufám, jako, že Mety se právě jako vymlátí někde, to by bylo fajn. Ale ne. Někde jen tak prostě škrtne, víš co, a bum. Hele, level 2, ta lap 2. Level 2. Budu doufat. Jo, proč vůbec z té Zeldy natáčíš videa? Copyright. Fakt? Jo. Já jsem z toho videa viděl. A to jako musíš mít povolení, jo, na to? No, jo, ale pokud chceš, musel jsem se placen. Aha. A takže ne, bys jako mohl natáčet, celkově, ale YouTube kdybych chtěl manic natáčet Zeldu, tak jako by to musela být série. Myslím, jako by spíš nějaký gameplay udělat z toho srdce. Takže tak. Tak Avermedii máš, tak no. Když tak nějaký stream třeba z toho hodit potom. Kámo, pohodka.
tak čilíček, jako mě nic nerozhodí, že jo. No, já jsem se teďko tady slidoval právě po té střeše. Já taky. Teď jsem se rozmlátil a voda. Tak jako pořád jsi vzadu, takže... Ticho. Už klidně můžeš, ať ticho, to ticho, Mety. Já furt čekám, až Mety zařve, že to tam taky podělal. To se nestane, hele. No tak když už to tam můžeš jít úplně na pohodu, úplně pomalu tak, můžeš taky jet. Taky že jedu, že jo. To je strašně špatný tam. To je taková vyhlídková jízda teďka. Jo. Se kochám okolím. Pane doktore, vy jste se zase kochal, co? Ale já se nerozjebu aspoň. Problém v tom, že on se kochal u toho chlasta, takže... Nevadí. Jinak to vypadá jak Lego tady, ta jedna rampa. No vypadá to celkově jako Lego, protože jak je to prostě... A, ok, teď musím nahýbat hlavu. Mně to připomíná, jak ve Watch Dogs 2 máš jak kdyby parodii na Google. A tam v jedné misi si v té jako firmě a oni tam mají potrubí, které je prostě barevné, jak kdyby v barvách Google. WTF? A jsem si říkal, WTF, proč by dělali takové potrubí, když to stejně nikdo neuvidí. A pak jsem se díval na fotky a oni to tak v Google mají prostě v reálu. Aha! Že tam mají to, jak se to pak najdí třeba na Google nebo lidi, co se na to dívají, že Google Pipes nebo něco takového, oni mají prostě barevné ty trubky, co tam mají to potrubí. Tak si to všechno říct, že taky. No, nicméně, to by bylo teda asi všechno z tohoto videa, doufám, že se vám velice líbilo. A Mettyho zelené okurky bohužel dnes vyhrály, je to škoda, co se dá dělat. Že bohužel. No, jako, bohužel no. Tak, to bude asi všechno a my se vás slyšíme u nějakého dalšího videjka, když tak odkaz na Mettyho máte v popise videa a... Jo, díky. Tak jo, čus. Čau.